skončí druhým gólem. Řekl bych, že tohle byl gól. A gól, který se rozhodně bude ucházet o vaše hlasy. Anketa gól týdne, gól měsíce a možná i roku, tak ještě jednou. Tohle je ideální varianta i pozice pro střelce a tady uvidíte, že ten balon se skutečně odrazil daleko za čáru v bráně Martina Lejsala. A podívejte se na asistenta Ivo Chytila, kterého jsme tady dvakrát pochválili okamžitě a velmi dobře viděl celou situaci, ukázal směrem ke středovému kruhu, respektive běžel ke středovému kruhu. Tam pak ukázala i hlavní rozhodčí Dagmar Damková. Sparta vede 2-0. Krásná střela, opravdu překrásná.